Dobrý den, vítejte na přednášce, která se týká technologie Shackle. Shackle je zkrátka za Shapes Constraint Language a je to zase doporučení V3C, to znamená, je to webový standard z roku 2017. Slouží k validaci ADF grafů a jedná se vlastně o řešení problému, který zároveň ale je i výhoda, datového modelu RDF, kdy datový model RDF je takzvaně schema free, to znamená, že neexistuje žádné, žádné schéma datové, které je potřeba dodržet, když například do RDF databáze dáváte nová data. Takže když už v v databáze nějaká data máte a potřebujete přidat nějaká další, tak je tam prostě přidáte, protože databáze pojme jakékoliv trojice nebo čtveřice. Což je v kontrastu se světem relačních databází nebo XML databází, kde vlastně nejdřív, když chcete do té databáze nahrát nějaká data, tak potřebujete nejdřív tam mít schéma, které, které popíše, jak ta data mohou vypadat, a potom tam můžete dávat data, která vypadají přesně, jak je popsáno tím schématem. No a když potřebujete tam do té databáze dát jiná data, tak nejprve musíte rozšířit to schéma a pak teprve můžete vkládat další data. To právě ve světě ADF není, protože to schéma datového modelu ADF je zkrátka trojice nebo čtveřice, subjekt, predikát, objekt, případně ještě pojmenovaný graf. No a cokoliv, co se vejde tady do těch trojic nebo čtveřic, může být do libovolné databáze uloženo. To je výhoda na straně poskytovatelů těch dat, protože když si vzpomenou, že potřebují přidat nějaká data, tak je zkrátka do té databáze přidají. Je to i výhoda na straně uh, uživatelů těch dat, protože když poskytovatel takovýmhle způsobem do databáze přidá nějaká data, tak uh, veškeré dotazy zůstanou validní, akorát se s tou nově přidanou podnožinou těch dat zkrátka nepracuje. Ale. Je tady samozřejmě i jedna nevýhoda, a to je, že právě není jasné, co vlastně je to datové schéma. No a to může být vnímáno jako nevýhoda v případě, že potřebujete tvořit nad těmi daty nějakou aplikaci. V takovém případě musíte v té aplikaci počítat se všemi různými variantami, co mohou nastat v těch datech aby zkrátka vám ta aplikace nebo nějaké dotazy, které ta aplikace používá, tak aby vám nepadaly na to, že něco, co jste očekávali, tak v těch datech není, a nebo naopak, že třeba tam, kde jste očekávali jednu hodnotu, tak najednou je těch hodnot víc a podobně, což jsou naprosto běžné situace, které se při práci s propojenými daty dějí a vyskytují. No a k tomu je právě specifikace Shackle, která umožňuje i ve světě ADF definovat, jak ta data mají vypadat pomocí takzvaných shapeů nebo tvarů, ale budeme tomu říkat shapey. Ty shapey mají dva základní takové druhy. Jeden se zaměřuje na uzly toho ADF grafu a jeden se zaměřuje na predikáty, to jsou ty property shapes ale k tomu se ještě dostaneme později. Nejprve si řekněme, jak tedy validace pomocí šaklu vlastně funguje. Je to tak, že máte data ve svém RDF grafu, takže máte třeba turtle soubor a v něm máte data, která chcete validovat. Vedle máte ještě takzvaný shapes graph, který obsahuje specifikace těch tvarů, která, které ta data mají splňovat. Pomocí jazyka Shackle a opět ta specifikace a ten jazyk šakl je založený na ADF, takže i ty tvary samotné jsou ADF graf, ale ten je oddělený od toho datového grafu. Takže máme datový graf s daty a máme shapes graf s těmi tvary v šaklu, které musíte data splňovat. No a tyhle ty dva grafy se předhodí implementaci takzvanému šaklu validátoru No a výsledkem je validační report. Zase ve formě RDF dat, takže je to zase RDF graf, tenhle ten report. A to je vlastně celé. Takže e, máte své datasety v datovém grafu, máte ty shapy, o kterých si teďka budeme povídat, jak mají vypadat a, a co všechno je možné e, těmi shapey validovat. No a výsledkem je validační report, který v případě, že vaše data jsou validní, tak je velice krátký. Tam je řečeno akorát ano, je to validní. A v případě, že validní ta data nejsou, tak. E, jsou v těch RDF datech vypsány veškeré porušení těch pravidel. Teď se tedy podíváme na to, jak, jak, ty shapey mohou vypadat, jak se definují a v první řadě hlavně, jak shape řekne, na která ADF data se přesně aplikuje. V tomto prvním případě vidíme takzvaný node shape, tedy bude se aplikovat na uzly v ADF grafu. No a Vidíme, že tedy definujeme nějakou entitu, person shape, která je typu shackle node shape. No a má jednu jedinou vlastnost a to je shackle target node a hodnotou je tady x eh, alice, takže uzel eh, který identifikuje alici. Ten predikát target node říká, že tenhle ten shape se bude aplikovat na konkrétní jeden úzel, který má to iri, které je hodnotou eh, toho target node, což je tady v tom případě alice. No a vpravo máme datový graf, kde vidíme, že máme Alici, máme tam Boba, oba jsou lidé, a pak tam máme New York, což je místo. No a, a protože ten shape má konkrétní úzel, na který se bude aplikovat, a to je ta Alice, tak a, ta potržená Alice zde je ten úzel, na který se tenhle ten shape bude aplikovat. Ten shape potom bude mít nějaká pravidla, která Alice musí splňovat. Ale tím se v téhle sekci ještě zabývat nebudeme. Nejdřív si jenom řekneme, jak tomu shapeu můžeme říct, na co se vlastně má aplikovat. Takže tady je to jednoduché, aplikuje se na konkrétní úzel a to je ta alice. Trošku zobecněním je případ, kdy se jeden shape může aplikovat na celou třídu. Takže tady máme třídu X Person. Takže třídu všech lidí. A tenhle ten shape se nám bude teďka aplikovat na celou třídu těchto těch lidí. Takže na všechny uzly, které jsou instancí x person. Takže v tom datovém grafu už vidíme, že tentokrát tenhle ten nový shape se bude aplikovat jak na Alici, tak na Boba, protože oba jsou instancí x person. Ale nebude se aplikovat na New York, protože ten není instancí x person. Máme tady ještě druhý, eh, druhý, datový graf, druhý příklad, který ukazuje, že už v rámci šakl validace se používá eh, ADFS inference, čili inference, kterou známe z, ze slovníku ADF schema. Vidíme, že tady máme eh, ex-doctor, což je třída a je to subclass of X person takže každý doktor je eh, také člověk. No a pak máme instanci, who, eh, tohohle z toho doktora. No a vidíme, že tenhle ten shape, který uh, se zaměřuje na třídu person, tak se bude aplikovat právě i na uh, doktora who, protože uh, ten je instancí doktora a doktor je subclass of person. No a protože šakl validátor umí ADFS inferenci, tak si odvodí, že jelikož who je doktor, tak who je také person, no a tím pádem se na něj vztahuje tenhle ten shape, který targetuje právě tu třídu person. Na house se tenhle ten shape aplikovat nebude, protože house je nefrolog, ale chybí nám v datech to propojení, že nefrolog je také doktor a tím pádem také člověk. A protože tam to propojení nemáme, tak na toho se tenhle ten shape vztahovat nebude. Syntaktická zkratka za ten předchozí případ je vidět zde, kde, jestliže řekneme v shapes grafu, že máme nějakou třídu a zároveň je to node shape, tak je to samé, jako bychom zavedli ten node shape a řekli, že se zaměřuje na tu třídu x person v tomhle tom případě. Takže jestliže máme v shapes grafu třídu a zároveň ten to node shape, tak tím říkáme, že tenhle ten node shape se aplikuje na tu třídu. Takže zase je tady třída person a Alice a Bob v data grafu jsou typu person, takže na ty se to bude aplikovat. No a Zbývá nám pořešit predikáty, to znamená, my můžeme použít predikát k tomu, aby jsme node shape, to znamená shape, který se zaměřuje na nějaký úzel, zaměřili na subjekty, v tomhle případě nějakého predikátu. Takže tady máme nový node shape a máme target subjects of a ten predikát je x knows. Čili v tomhle případě budou zacíleny všechny uzly, které jsou subjekty predikátu x knows. Na no a v datovém grafu vidíme, že Alice zná Boba, tam je ten predikát x knows, takže Alice je v tomhle případě subjekt a bude zaměřena tímhle s tím shapem. Pak máme, že Bob žije v New Yorku, no ale tam není ten predikát x knows, takže tam se ten shape aplikovat nebude. No a podobný shape nebo podobný způsob zaměření nějakého shapeu je target objects of, kde tedy zase používáme predikát, ale tentokrát se tenhle ten node shape bude aplikovat na objekty daného predikátu, no a v tom datovém grafu, který je stejný jako v minulém případě, to tedy bude Bob, protože Bob je objektem predikátu x knows. Doteď jsme viděli hlavně node shapey, ale to, to znamená shapey, které se zaměřují na nějaké uzly. Ale tím druhým typem shapeu všaklo je uh, Property Shape, který se zaměřuje na nějaké predikáty. No a tady v tom případě vidíme, je, že node shape může obsahovat i, uh, i Property Shape přes predikát shackle property. No a tenhle Property Shape v našem případě je tedy blank node a má nějaký uh, predikát path, který nám říká, který, které té vlastnosti, kterého toho predikátu se tenhle ten shape bude týkat. A tady v tomhle tom konkrétním případě se tedy bude týkat predikátu x email a úplně dole je ještě shackle mincount 1, který, která to vlastnost říká, že tato, tenhle, predikát e email se na tom note má vyskytovat minimálně jednou. Navíc tady v tom property shapeu ještě vidíme jinou věc a to je vlastnost shackle name a shackle description. Tyhle vlastnosti nemají nic společného s validací, ale jsou to zkrátka lidsky čitelné názvy a popisy těch shapeů, aby i lidský čtenář toho shapes grafu vlastně viděl, co ten který shape má dělat. No a ten property shape může existovat i nezávisle na jakémkoliv node shapeu. Tady máme příklad uh, property shapeu, který se zaměřuje na predikáty xemail email a má tam zase ten min count, no ale není součástí žádného node shape, takže se aplikuje na celý datový graf. V tomhle případě tedy říká, že potřebujeme mít aspoň jednu uh, instanci toho predikátu xemail, takže potřebujeme, aby aspoň někdo měl nějaký email v tom datagrafu. grafu. Takže v tom horním datagrafu Alice zná Boba a Bob v New Yorku, tam žádný e-mail není použitý, takže tenhle ten, datový graf neprojde validací. V tom druhém datovém grafu tam Alice zná Boba, Bob že v New Yorku a Alice má e-mail, takže tenhle ten, datový graf tou validací projde. Když už se bavíme o těch property shapech, tak je důležité říct, že zatím jsme viděli jenom to, že se pomocí toho predikátu shackle path Může Property Shape aplikovat na konkrétní predikát. Ale ten predikát se jmenuje Path proto, že to nemusí být jenom jednoduchý predikát, ale může to být celá cesta predikátů. My už jsme cesty predikátů viděli ve Sparklu, kdy jsme si mohli zkrátit Sparklu dotaz tím, že jsme vynechali nějaké, nějaké neznámé a nahradili je tzv. Proper Sparkle, property Path. No a však je to stejné, ale. Definice šakl eh, shapeu jsou RDF data, takže my tu cestu potřebujeme eh, vyjádřit jako RDF data. Takže na tomto slajdu vidíme, eh, jak ty sparkle, property path, ty cesty ve sparklu odpovídají tomu, té reprezentaci těch cest v šaklu. Takže pokud se jedná o jednoduchý predikát, tak to už jsme viděli, tam není co řešit. Můžeme ale chtít ten predikát projít eh, inverzně, to znamená eh, z, z objektu do subjektu. Protisměru. No a potom v šaklu bychom tuhle tu cestu specifikovali jako blank node, který má predikát šakl inverse path a objektem tohoto predikátu je ten predikát, který chceme projít zpětně. Zrovna tak můžeme mít celou sekvenci predikátů, potom se použije ADF seznam, ten spojový seznam, který známe z datového modelu ADF. Syntaktická zkratka, v Turtle jsou kulaté závorky. No a tady tedy vidíme seznam který zachává pořadí, a je to seznam dvou prvků, experiment a ex first name, který tedy říká, že ten property shape se bude aplikovat na cesty experiment a ex first name. Zrovna tak je možné specifikovat opakování nějakých predikátů. Například tady vidíme predikát ADF type, který projdeme, a potom chceme ještě projít všechny predikáty ADF subclass of. Ať už tam jsou specifikovány kolikrát chtějí. Tak tohle z toho uděláme zase jako seznam, protože to je sekvence, bude tam ADF Type, a to opakování se reprezentuje jako blank node, kde predikátem Shackle zero or more path je připojen ten predikát, který se může opakovat 0 až nula víc, a víckrát. No a můžeme taky mít alternativy, takže můžeme říct, že ten Property Shape se bude aplikovat na otce nebo matku, jak vidíme v příkladu. No a zase se to reprezentuje jako blank note, který má predikát shackle alternative path a hodnotou je zase seznam, kde je father, mother. No a když už jsme měli to opakování, tak kromě 0 a více, tam samozřejmě může být i 1 a více, anebo 0 nebo 1, tak jak jsme zvyklí například z regulárních výrazů. No a potom to vypadá obdobně, jenom se mění ten predikát, který se používá. Takže takovýmhle způsobem lze specifikovat i složitější cesty, na které se aplikují property shapy v šaklu. No a samozřejmě těch property shapeů může být specifikováno více pro jeden konkrétní node shape. Takže můžeme říct, že jeden uzel zaměřovaný tím node shapem musí splňovat ještě více těch jednotlivých property shapeů. Tady například vidíme, že máme dva property shape. Jeden říká, že x email musí být použit aspoň jednou na tom úzlu, a ten druhý říká, že ten úzel musí splňovat to, že z něj vede cesta x knows, x email, alespoň jednou. To znamená, že tenhle ten asi člověk, který je zaměřován tím knows tak zná někoho, kdo má email. No a tyhle ty dva uh, property shapey musí být splněny naraz. Teď se podívejme ještě na to, jak vypadá výsledek validace toho šaklu. Teď už jsme viděli, jak můžeme specifikovat, na co se ty šakl shapey zaměřují a viděli jsme i nějaké konkrétní příklady toho, co se dá validovat, takže teď se podívejme na to, jak vypadá výsledek takové validace. No, pokud je všechno v pořádku, tak ten výsledek je takhle jednoduchý. Je tam validation report a predikát shackle conform, s kterým má hodnotu true a to nám říká, že validace proběhla bez problémů. Ale zajímavější je samozřejmě případ, kdy tam nějaké ty problémy jsou. No a tady máme příklad datového grafu, kde Bob má věk a ten věk je reprezentován jako řetězec, ve kterém je napsáno 22, což samozřejmě z hlediska modelování čísel v ADF není správně, ale právě proto nám to poslouží jako hezký příklad validace šaklem. No a ten shapes graf, který vidíme vpravo nahoře, tak obsahuje node shape, který se zaměřuje na Boba, a říká, že bob musí mít věk a ten věk musí být datového typu integer, což, jak vidíme, tak není, protože je to string. Takže ten validation report bude říkat, že conforms je false, validace neprošla a bude tam seznam výsledků. A tady ten výsledek je jenom jeden a je to tedy blank note, ten reprezentuje ten jeden konkrétní, to jedno konkrétní porušení pravidel je to teda typu validation result. No a vidíme jednak vážnost toho porušení, o tom si ještě budeme povídat tady v tom případě, protože není specifikováno, tak je za violation. No a pak vidíme focus node, to znamená ten úzel, který způsobuje nějaký ten problém, v tomhle v tom případě je to bob. Result path, což je cesta, která způsobuje nějaký konkrétní problém. A potom je tam value, což je ta konkrétní hodnota, která i způsobuje to porušení pravidel. A vidíme, že je tam ten řetězec 22. No a pak ještě v tom výsledku vidíme source constraint component a vidíme, že hodnotou je data type constraint component. To je proto, že ty jednotlivé validátory toho šaklu se nazývají constraint komponenty. No a zrovna ten validátor, který se stará o kontrolu datového typu, tak je data type constraint component má své tedy iry takovéhle. A ten hlásí, že je něco v nepořádku. No a pak nakonec ještě vidíme source shape, který ukazuje na ten shape, který způsobil tohle porušení, nebo který hlásí nějaký za porušení. No a vidíme, že to je ten data type example shape, který je v tom shapes grafu. Takže ten výsledek toho vyhodnocení v datech obsahuje všechny tyhle, všechna tahle důležitá data, která nám pomohou diagnostikovat, co je špatně s těmi daty. A pro každé takovéhle porušení bude jedna instance toho validation result v tom reportu. Tak, v tom uh, validation reportu jsme viděli tu závažnost toho porušení. To je něco, co si uh, tvůrce těch shapeů může specifikovat sám. Uh, tady v tom případě, uh, nebo v tom, v tom předchozím případě nebylo specifikováno nic, takže výchozí hodnotou je uh, violation. Shackle definuje tři základní úrovně toho porušení, jak vidíte v té tabulce vlevo dole, a je tam info, je tam warning a je tam violation. Teďka v našem shapes grafu příkladovém máme dva property shapy. Jeden nemá nastavenou severity, to je ten spodní, takže tam bude ten default violation a ten horní má nastavenou severity na warning. Jestliže máme ten datový graf, který je vpravo nahoře, kde máme nějakou instanci, nějaké property a hodnotou je nějaké URI, které má příliš mnoho znaků. No a podíváme se, co hodnotí ten shape, to znamená v té první řadě, nebo v tom prvním property shapeu hodnotí, že datový typ je String, což bude porušeno, protože datový typ v datech je Any URI. A ten druhý shape kontroluje, že délka toho řetězce je maximálně 10, což bude také porušeno. No tak potom už nepřekvapí, že ten výsledek té validace vypadá takovýmhle způsobem, kde to, co kontroluje datový typ, tak vyústí právě v tu závažnost warning a to, co kontroluje tu délku, tak vyústí v violation. Takovýmhle způsobem můžete označkovat, které shapy jsou jak moc důležité, no a potom to můžete využít v dalším zpracování výsledků té validace. Zrovna tak, pokud ten výsledek té validace má číst člověk, tak může být výhodné si do těch shapeů dát message, to znamená zprávu pro člověka, která typicky řekne, co je špatně a možná i co je třeba upravit. Takže tady v tomhle případě dáváme zprávu ve více jazycích, že ta data mají prostě příliš mnoho znaků. Daný shape Lze také deaktivovat. To se může hodit pro nějaká, a, nějaké debagování nebo nějaký vývoj, kdy prostě na nějakých shapech ještě pracujeme. Tak si u nich nastavíme deactivity na true. No a to znamená, že v průběhu validace budou zkrátka ignorovány. Tady to e, můžeme vidět na příkladu, kde v datech máme, že John Doe je člověk. A máme e, Person shape, který validuje, že nebo který se zaměřuje na, na všechny instance lidí, takže na toho John Doe se zaměří. A e, má v sobě property shape, což je ten X person shape name. Tady si jenom všimneme, že tentokrát ten property shape není definovaný jako blank node v rámci toho node shapeu, ale má své iry, takže se na něj ten node shape odkazuje. A ten property shape kontroluje, že e, existuje predikát name, alespoň jednou. Ten neexistuje, takže by normálně tohle z toho způsobilo problém, ale protože je ten shape deaktivovaný, tak to žádný problém nespůsobí. No a teď už vlastně známe typy těch shapeů, víme, jak se aplikují, a víme, jak vypadají výsledky té validace. Takže je třeba si ještě dát přehled toho, co všechno se, se, se dá šaklem validovat. Šakle jako takový má dvě, sku... nebo dvě hlavní implementace, dvě skupiny toho, co se dá validovat a jak. Jedno je tzv. Shackle Core, to si teďka ukážeme, kde jsou předdefinované validátory, které lze v těch shapech použít. A druhou skupinou bude ještě Shackle Sparkle, kde ty validátory si můžeme definovat my sami pomocí Sparklu ale to si dáme jenom pro informaci potom ke konci téhle té přednášky. Takže teďka si dáme přehled toho, co jsou ty Shackle Core Constraints, takže ty validátory. Jednak můžeme kontrolovat typ hodnoty, to znamená, že hodnota nějakého predikátu je třída, nebo má nějaký konkrétní datový typ, nebo je nějaké konkrétní, nějakého konkrétního druhu, jako iry nebo literál. Pak Můžeme kontrolovat, jestli se daný predikát vyskytuje, nebo daný node vyskytuje minimálně krát až maximálně krát. Pokud je hodnota něco, co se dá, co se dá srovnávat nebo dá do nějakého intervalu, tak můžeme kontrolovat, jestli ta hodnota splňuje minimum, maximum a to jak v uzavřeném intervalu, tak v otevřeném intervalu. Dále budeme mít validátory pro řetězcové hodnoty, kde zase můžeme kontrolovat, jak už jsme vlastně viděli, minimální a maximální délku, můžeme kontrolovat soulad s nějakým regulárním výrazem, to je ten pattern, můžeme kontrolovat, jestli language tag je v, nějaké, v nějakém výčtu povolených language tagů, případně, že daná hodnota nemá více hodnot se stejným language tagem. No, pak máme skupinu validátorů, které se zaměřují na páry vlastností, to znamená, že budeme mít nějaký node. No a tenhle ten node bude mít dvě, dva predikáty a my můžeme kontrolovat, že hodnoty těch predikátů jsou stejné nebo naopak nejsou stejné, anebo že hodnota jednoho predikátu je menší nebo menší nebo rovna než hodnota druhého predikátu. Pravidla pro ty validace můžeme i spojovat pomocí logických spojek, takže máme ty standardní not, and a or a jednu takovou specifickou pro Shuckle, a to je X1. Ukážeme si ji na příkladu, nicméně ta, nebo ta říká, že musí být splněn přesně jeden shape z nějakého seznamu, který je právě připojen tohle s tím vlastním predikátem X1. Přesně jeden, takže ne víc, ale ani ne méně. prostě přesně jeden. Dále můžeme propojovat shapey navzájem, takže už jsme viděli, že k node shapeu můžeme připojit property shape no a také k property shapeu můžeme připojit node shape takže k tomu slouží ty predikáty node a property a navíc, a to si taky ještě ukážeme, můžeme říct, že nějaký, nějaká, nějaký shape, který specifikuje hodnotu tak má být splněn minimálně nebo maximálně nkrát no a potom nám umožňuje šakle ještě říct, že shape je takzvaně uzavřený, closed, a to nám umožňuje říct, že nejsou povoleny na něm žádné jiné vlastnosti než ty, které jsou pokryty nějakými property shapy. Z tohohle z toho výjimky se dávají do ignore properties, no a pak můžeme kontrolovat, že nějaký predikát má konkrétní hodnotu konstantní pomocí has value, a že hodnota je v výčtu povolených hodnot pomocí shackle in. To je to je přehled a teď si ty ty validátory ukážeme na konkrétních příkladech. A začneme těmi, které kontrolují typ hodnoty. Takže tady vidíme node shape, který se zaměřuje na Alici, Boba a Carol, konkrétní nody. A je k němu připojený property shape, který říká, že predikáty adresa musí být instance třídy PostalAddress. No a když se podíváme na ten datový graf, tak Alice je člověk, ale Alice je sice člověk, ale uh, to je vlastně jedno, protože ten náš shape se uh, zaměřuje na Alici jmenovitě, takže na Alici se zaměří, ale Alice uh, bude validní, protože nemá vůbec žádný predikát adres a tím pádem není co validovat. Bob má ten predikát adres a hodnotou té adresy je instance postal adres, takže ten shape je splněný. No a Kerol tam má predikát adres, ale instancí tohoto, nebo hodnotou toho predikátu není instance poslední adres, a tím pádem Kerol nesplňuje tohle pravidlo a bude nahlášena jako nevalidní. Dále už jsme viděli také, že můžeme kontrolovat, že hodnota má daný datový typ. V tomto případě chceme, aby hodnota predikátu age měla datový typ XD integer. No a v tom datovém grafu se vidíme, že to je splněno pro Alici ale není to splněno pro Boba, protože ten má hodnotu typu string a není to splněno ani pro Carol, protože ta má hodnotu typu int, což je jiná hodnota než integer nebo jiný datový typ. Dále můžeme kontrolovat druh té hodnoty z hlediska datového modulu ADF. Takže v našem příkladu vidíme, že na predikátu X knows chceme, aby objekty byly typu iry nebo druhu iry takže použijeme note kind. No a v datech vidíme, že Bob zná Alici a Alice je definována jako Iry, takže to je v pořádku. A pak Alice zná Boba, ale tady v tom případě Bob je řetězec, což je literál a není to Iry, takže tohle to bude nevalidní. No a ty druhy mohou být tedy blank node, nebo Iry, nebo literál, a nebo dvojice složené z těch, těch tří druhů. Dále můžeme řešit kardinalitu nějakých vazeb. To znamená, kolikrát se daný predikát na daném třeba nodu vyskytuje nebo kolikrát se daný predikát vyskytuje vůbec v datech. V našem příkladu máme property shape, který se zaměřuje na Alici a Boba a říká, že musí mít minimálně jednou predikát x name. Takže Alice ho má a Bob ho nemá, takže Bob bude nevalidní. Zrovna tak můžeme počítat maximálně, kolikrát nějaký predikát existuje, takže tady se zaměřujeme na Boba a říkáme, že musí mít maximálně jednou birthday, což má a je to v pořádku. Všimněme si, že normálně bychom datum samozřejmě v RDFku zapisovali jinak pomocí datového typu XSD date, takže z tohohle hlediska ta data úplně hezká nejsou, ale podle těchto shapeů jsou validní. Dále se můžeme zaměřovat na to, jestli daná hodnota je v nějakém intervalu. Takže tady se zase zaměřujeme na Boba, Alici a Teda a chceme, aby jejich věk byl mezi 0 a 150. Takže u Boba to splněno je, u Alice není a Ted vůbec nemá věk jako, jako číslo. Takže sice se to číslo a řetězec porovnat z hlediska dní vdají, ale rozhodně ten řetězec není v tom intervalu 0 až 150. A můžeme tady chtít jak uzavřené intervaly, což je v tom příkladu, tak i otevřené, což je vidět v dolní části slajdu. Dále můžeme uh, řešit řetězce, takže v tomto příkladě chceme, aby Bob a Alice měli heslo, ex password, a to heslo bude mezi 8 a 10 znaky. Takže můžeme vidět, že Bob tohle to splňuje, ale Alice tohle to tohle nesplňuje, protože to heslo má delší Dále můžeme zkoumat, jestli daný řetězec odpovídá regulárnímu výrazu. Takže tady chceme, aby Bob, Alice a Carol měli nějakou vlastnost XB code. No a chceme, aby ten ten kód odpovídal regulárnímu výrazu, že začíná na B. A zároveň je tady flag, který říká, že ten regulární výraz se má aplikovat case insensitive, takže bez ohledu na velikost písmen. No a tím pádem Bob to to splňuje, protože začíná na malé B, ale Alice to splňuje, protože začíná na velké B a Carol to nesplňuje, protože začíná na C. Další řetězcový validátor je ten, který zkoumá, jestli dané řetězce mají language tag v, v povoleném výčtu. Takže v tom shapeu tady vidíme, že chceme, aby ty Nody měli pref label a ten pref label měl language tag buď N a nebo my, což je maurština, protože je tohle z Nového Zélandu, tak tam je angliština a maurština. No a když se podíváme na ten datagraf, tak mountain tohle to splňuje, protože je tam angličtina, pak je tam angličtina s lokalitou Nový Zéland a pak je tam maurština. To, že ta angličtina s lokalitou Nový Zéland tenhle ten shape splňuje, je dáno tím, že šakl používá tu funkci ze spárku lang matches, která právě se nám stará o to, že nám i angličtina bude mečovat s angličtinou s lokalitou Nový Zéland. Kdyby jsme lang matches nepoužívali a používali jenom třeba lang a potom jako je porovnání s N, tak pak by ten Nový Zéland tady do toho nespadnul a byl by to problém. Ale však používá Lang a tohle je přesně ten důvod, proč i ve Sparklu byste Lang měli používat, protože právě e, řeší tyhle ty lokality. No a Berg nám e, tenhle ten shape nesplňuje, protože jednak e, ta první hodnota ta vůbec nemá language tag a ta druhá hodnota má language tag, ale e, není to jeden z těch povolených. No a ta třetí hodnota vůbec není literál. No a poslední věc, co můžeme u řetězců kontrolovat, je, jestli u vícenásobných hodnot se nám náhodou neopakují hodnoty se stejným language tagem. Takže když unique lang nastavíme na true, tak to znamená, že daný predikát může mít více hodnot, ale nesmí se nám opakovat hodnota se stejným language tagem. Takže alice, která má hodnotu bez language tagu, potom v angličtině a ve francouzštině, tak je v pořádku ale bob, který má dvě hodnoty v angličtině, tak v pořádku není a bude nahlášen jako nevalidní. Tím se dostáváme ke skupince validátorů, které řeší dvojice predikátů nebo dvojice vlastností. Takže tady se podíváme na boba, který by měl mít first name a tenhle ten first name nebo ta hodnota first name by měla být stejná, což je specifikováno tím shackle equals, jako hodnota given name. Tak v datech vidíme, že opravdu first name a given name mají stejnou hodnotu, takže tady žádný problém nebude. Ale kdyby hodnotu stejnou neměli, tak to způsobí nevalidnost. Dále můžeme řešit, jestli hodnoty z jednoho predikátu jsou rozdílné vůči hodnotám z jiného predikátu. Takže tady chceme, aby hodnoty preflabel byly disjunktní s hodnotami altlabel. No, a v datech vidíme, že pro USA pref label je USA, alt label United States, takže tady to je rozdílné a je to v pořádku. U germany vidíme, že pref label i alt label jsou stejné, což znamená, že nejsou disjunktní a tedy způsobí uh, nevalidnost. Dále uh, můžeme vidět uh, použití uh, porovnání hodnot dvou predikátů, tedy tady máme start date a end date a chceme, aby start date bylo méně než end date. No a vidíme v datech, že start date je v prosinci, když to end date je v listopadu, takže tady je to porušeno. No a také můžeme mít porovnání, že hodnota je menší nebo rovno. Tak to už je jenom poznámka. Teď se podíváme na to, jak ty jednotlivé validátory se dají propojovat pomocí logických spojek. Začneme to nejjednodušší, což je negace. V tomhle tom případě tedy vidíme, že máme node shape, který se zaměřuje na ten node, který vidíme v datagrafu. A pomocí negace je připojen property shape, který říká, že, že tam musí být alespoň jedna vlastnost x property. No, v tom datovém grafu ta vlastnost x property na tom nodu je, a tím pádem tenhle ten shape není splněný, protože ona tam být nesmí, protože je to připojeno tou zkratkou, nebo spojkou NOT. No a tím pádem ta instance ve skutečnosti je nevalidní, protože ta property tam právě neměla být. Zajímavější jsou ty logické spojky, které samozřejmě spojují více různých shapeů a tím pádem jejich hodnotou bude seznam, ten adf seznam, který má tu syntaktickou zkratku kulaté závorky. A tady v tom případě tedy vidíme, že máme nějaký node shape, který ale sám o sobě se na nic nezaměřuje, jenom říká, že na tom nodu má být predikát property alespoň jednou. No a pak máme node shape, který se zaměřuje na jak validní, tak nevalidní instanci a pomocí spojky end propojuje dva shapey. Jeden ten super shape, který jsme si už představili a druhý je shape, který říká, že uh, musí být uh, vlastnost property maximálně jednou. No a když se podíváme do toho datového grafu, tak máme validní instanci, kde máme property, a je tam minimálně jednou a maximálně jednou. A pak máme nevalidní instanci, protože ta property tam sice je minimálně jednou, ale je tam dvakrát, což porušuje to, že tam má být maximálně jednou. No a podobným způsobem můžeme propojovat shapey pomocí or a pomocí toho x1, který Znamená, že přesně jeden, nebo právě jeden ten shape ze seznamu, kde jich tedy může být víc, musí být splněn. No a už jsme viděli, jak se propojuje node shape na property shape pomocí shackle property, a také jak se k property shape připojuje další node shape pomocí shackle node. Jednu věc, kterou si ale vysvětlíme tady na tom příkladě, kterou jsme ještě nejdiskutovali, tak je to. A jak se určí ten node, který potom způsobí nějakou nevaliditu. Takže tady vidíme address shape, což je node shape, který sám o sobě nic netargetuje, na nic se nezaměřuje. Jenom říká, že na tomhle tom nodu, který potom se nějak určí, tak bude proprta postal code, která bude datovat typu string a bude tam maximálně jednou. No a pak máme person shape, který se zaměřuje na všechny instance třídy person, No a ten, tenhle ten uh, node shape má a property shape, který říká, že ten node musí mít vlastnost adresa, která tam bude aspoň jednou a bude odpovídat tomu node shapeu address shape, který je nahoře. No, když se podíváme do těch dat, tak uh, tam máme Boba. Ten má predikát adresu, což je Bob's address. A ten, ta hodnota Bob's address tak odpovídá tomu address shapeu, protože má postal code a to je uh, Datového typu string. No, ale pak tady máme reto. Reto je člověk, má adresu, ale ta hodnota té adresy má code, a datovým typem toho code je číslo, takže to nesplňuje. No, ale on to to nesplňuje ten uh, property shape připojený k tomu node shapeu address shape, no a tenhle ten uh, address shape je zase připojený do uh, property shapeu v tom person shape. No a nakonec tedy ten shape, který něco nesplňuje, bude ten person shape. A ten node, ten úzel, který něco nesplňuje, bude reto, ten nejvyšší. Takže reto nesplňuje to, ten celý stromeček těchto těch shapeů. No a už jsme si říkali o tom, že je možné říct, že shape je takzvaně uzavřený, closed. Pak to znamená, že jenom ty, shapy, jenom ty property, které jsou pokryty, property shapey, mohou na tom uzlu být a žádné jiné. A výjimky z toho se dávají do ignore properties, což je tedy seznam těch predikátů, které jsou ještě povoleny, i když třeba nejsou validovány těmi property shapy na tom daném node shapeu. Konkrétně tady v tom příkladě to znamená, že Alice je validní, protože má first name a nic jiného. A v tom shapeu vidíme, že očekáváme first name a last name. Bob validní není. Ten sice má first name, Nemá last name, to je v pořádku, ale má ještě middle initial. A middle initial není, v seznamu, uh, ne, není pokryto žádným property shapem, a ani to není v seznamu ignored properties. Takže tenhle, ten middle initial tady nemá co dělat. No a pak můžeme kontrolovat, jestli daný predikát má nějakou konstantní hodnotu, což znamená has values. Tady v tom případě Alice splňuje, protože má alumni of Stanford, a to je ta konstanta, která je v tom shapeu. No a taky můžeme kontrolovat, že hodnota je v nějakém výčtu hodnot pomocí shackle in. Takže tady chceme, aby Rainbow Pony měl barvu buď pink anebo purple. No a on má pink, což je v tom výčtu, takže to je v pořádku. No a tím se dostáváme k dalšímu typu validátoru a to je takzvaný qualified, qualified Value Shape. A to se používá v případě, kdy chceme říct, že Nějaký predikát splňuje nějaký shape jenom několikrát. A chceme říct kolikrát, buď minimum nebo maximum. Um, ukážeme si to na příkladu. Máme, mm, máme tady člověka, který má rodiče. A v tom shapeu říkáme, že má mít minimálně ale i maximálně, maximálně dva rodiče. Z toho ale chceme, aby jeden z, minimálně jeden z těch rodičů byla žena. A k tomu použijeme Qualified Value Shape, kde říkáme, že na cestě gender, která vede z hodnoty, z hodnoty připojené pomocí predikátu parent, tak ta hodnota musí na sobě teda mít ještě predikát gender, který má hodnotu female. No a chceme, aby tohle bylo splněno minimálně jednou. Takže říkáme Jednak tím property shape, že uh, parent tam musí být přesně dvakrát, ale pak ještě říkáme, že ty hodnoty musí splňovat ten qualified value shape, který říká, že ta hodnota na sobě musí mít gender, female, aspoň jednou. No a v těch datech to to je splněno, protože máme ten node, na který se zaměřuje ten node shape. Ten má dvakrát uh, hodnotu parent, takže to splňuje ten property shape. No a. Jednou ta hodnota John má gender male a po druhé Jane má gender female, takže je i splněno to, že aspoň jednou ta hodnota splňuje ten qualified value shape. Také je možno připojit, že ten qualified value shape má být splněný maximálně krát. No a pak se ještě dá říct, že ty qualified value Shapes nesmí být splněny stejným, stejným nodem, stejným zdrojem. To se dělá pomocí Qualified Value Shape Disjoint, který se nastaví na True. A tady je příklad, máme, máme ruku, ta má pět vlastností X digit, jako prst, a má jich tedy pět maximálně. Takže to je v pořádku, to říká ten první Property Shape. A ten druhý Property Shape říká, že právě jednou, minimálně maximálně jednou, má být splněno, že, ho, že, že tou hodnotou toho prstu je instance třídy palec, Tam. No a říkáme, že tohle má být disjoint s tím dalším pravidlem, které je tedy na pravé straně, kde pokračuje ten shapes graph a říká, že zrovna tak čtyřikrát má být splněno, že instance, že hodnota toho digit je instance třídy finger, což je ten prst, který není palec. Takže říkáme, že ruka má mít čtyři prsty a jeden palec, a nesmí to, že prsty palec být splněno jedním a tím samým prstem. Takže takovýmhle způsobem můžeme i říct, že ty qualified value shapes nesmí být splněny stejným stejnou hodnotou. No a tím jsme se dostali ke konci povídání o Shackle Core. Víc těch předdefinovaných validátorů už není. No a zbývá si říct jenom to, že Shackle umožňuje si vlastní validátory definovat i pomocí Sparklu, jako takzvaný Sparkle Constraint. To se vidíme v příkladu, kde máme Sparkle dotaz, který hlídá, že hodnota je literál, který má německý language tag. No a kdykoliv se ten Sparkle, který vidíme připojený přes Shackle Select, kdykoliv ten Sparkle vrátí hodnotu, tak vrací tu hodnotu, která nesplňuje ten shape. Ten Sparkle obsahuje neznámé, které některé jsou otazníkem, otazníkem uvedené a některé jsou dolarem uvedené. Ty, co jsou dolarem uvedené, tak tam však validátor při validaci dodá do toho zpátku dotazu. No a ten dolar this je tedy ten uh, focus node, který se bude validovat. No a vidíme ve VR klauzuli, že chceme, aby tenhle ten this měl uh, predikát German label s nějakou hodnotou a chceme uh, vrátit výsledek, pokud ta hodnota není literál, a nebo pokud nemečuje ten německý language tag. Takže pokud je to špatně, tak tenhle ten this bude vrácen společně s tou hodnotou path, která teda je konstantně na German label nastavená, protože to, když to něco bude porušovat, tak to bude právě ten German label, nic jiného tam není. A value bude ta hodnota, která to porušuje. Takže výsledkem tohle Sparkle otazu bude ten focus node, potom ta cesta, co porušuje a ta hodnota, co porušuje. No a pokud tedy tenhle se zpátky na to vrátí, tak to bude výsledek validace nebo porušení tohohle z toho pravidla. No a vpravo na tom datovém grafu vidíme, že tady máme jeden validní node, který má German label s německým language tagem a pak máme nevalidní node, který má German label s hodnotou, která ale nemá německý language tag, má anglický language tag. A tuhle z tu hodnotu přesně vrátí ten Sparkle, který je na levé straně a tím pádem uh, bude porušený tenhle, ten, uh, porušené tohle z toho pravidlo a vrátí se nám v šaklu uh, validation result, který řekne, že tady tohle je právě porušeno. Výsledek, který bude vypadat takovýmhle způsobem, kde nám focus node bude invalid country, result path bude ten German label, což už jde z toho Sparklu, a value bude to Spain s tím anglickým language tagem, což jde taky z toho Sparklu. No a dostaneme takovýhle výsledek. A Shackle umí ještě složitější věc. Uh, umí definovat vlastní validátor pomocí uh, Sparklu, který se potom použije v shapes grafu, který vidíme vpravo. Uh, tenhle ten validátor, tedy je to nová constraint komponenta, má svůj název, a potom má parametr. Ten parametr je to, čím se potom v Shapes grafu pozná, že se má právě ten, ten validátor aplikovat. V tomhle případě ten parametr bude predikát xlang, který má být string délky 2 a jmenuje se language a bude obsahovat language tag, například tady de. Takže takový, takovýhle parametr budeme chtít a když ten parametr se v nějakém shapeu nalezne, tak to aktivuje tenhle ten náš validátor. No, a, a ten validátor tedy má, a nebo te, ta constraint component má property validátor, což je Sparkle select validátor, který produkuje nějakou zprávu. Vidíme, že lang je tam placeholder. No a má zase Sparkle select dotaz. A tenhle ten dotaz zase vrací this a value v případě, že je porušeno to, co má validovat. No a zase ty um, proměny, které začínají dolarem, tak jsou ty, které tam šakl validátor v průběhu, v průběhu té validace dodá sám. Takže this bude zase ten focus node, který je validován. Path je ta uh, cesta, na kterou se bude tenhle ten validátor aplikovat. Takže vpravo, že v tom shapes grafu vidíme, že tam je jednou German label v tom prvním uh, případě a po druhé je tam English label, takže to nám ten šakl validátor dodá do toho path. No a value to už je ta hodnota, kterou my tím Sparklem dostaneme, která má něco porušovat. No a hodnota toho parametru lang, který jsme si definovali, tak tu nám Shuckle validátor dá zase do proměné $lang, kterou vidíme použitou v té filter klauzuli na konci. Takže to je ten language tag, který budeme porovnávat s language tagem té hodnoty, která je zrovna zkoumaná tím Sparklem. No a to vlevo je tedy definice úplně nového validátoru pro šakl pomocí Sparklu a vpravo vidíme Shapes Graph, který právě pomocí toho, že e, používá ten, nebo obsahuje na tom property shapeu ten predikát xlang, tak tím právě aktivuje ten validátor, který jsme si definovali vlevo, protože používá ten jeho definovaný parametr. Tak a tohle to už je docela pokročilé použití, e, použití šaklu. To je celé. Teď si jenom řekneme něco o implementacích šaklu. Existují, je jich celá řada, ale používají se tak někdy trošku kostrbatě. Nejjednodušší je použít ten Zazuko Shackle Playground, který vidíte odkázaný v dolní části slajdu. Ten je takový nejpřívětivější, ale každý moderní Triple store, každá moderní AD v databáze má nějakou implementaci šaklu také. Například Apache Jena, což je jeden z frameworků pro RDF, uh, tak má command lineovou utilitku, Shackle, které prostě dáte shapes graph a DataGraph a dostanete uh, ten graf obsahující výsledky. Uh, zrovna tak, když máte už hotový triple store, tak uh, můžete data v něm za určitých podmínek, po určité konfiguraci uh, validovat tak, že uh, postnete přes HTTP ten shapes graph, na nějaké konkrétní URL, kde ta implementace toho store očekává, že se ty shapey objeví. A tím, že tam poustnete ten Shapes graf, tak proběhne ta validace a vrátí se vám ten validation report. To samé vpravo u Eclipse IDE 4 j vidíme, že zase pokud použijete implementaci tripostoru Shakosale, tak potom, když se v grafu, který má konstantní IRI, objeví nějaké shapy, tak proběhne validace, validace dat v tom Tripostoru a dostanete nějakým způsobem zpátky ten Validation Report. Takže existují implementace i v jiných tripostorech. Co to má dělat, je celkem jasné, jak se to ovládá, je pro každý tripostor trošku jiné. No a úplně nakonec jenom poznámka. Existuje také takzvaná šakl Compact syntaxe, to není žádný standard, ale v některých implementacích je to podporováno, no a slouží to ke zkrácení zápisu těch šakl pravidel, aby byly ještě čitelnější. Vidíte vpravo ten klasický zápis nějakých shapeů a vlevo vidíte tu kompaktní syntaxi, kde, kde zkrátka je čitelnějším způsobem zapsáno to samé, Nepodporuje to úplně celý šakl, podporuje to jenom nějakou podnožinu, ale tu, co to podporuje, tak umožňuje zapsat tímhle s tím krátkým způsobem, kde třeba vidíte, že jednoduše se zapisují opakování, ty druhy a je hodnot jako iry a blanknody, datové typy a podobně. Takže to je jenom, kdybyste na to někde narazili, tak abyste věděli, že to na to také existuje.